Tak pojď. Tak pojdení. Začátek dáme. Tady po cestě. Skoro až na jedničku. Pojď. Prosím tě. Já už nemůžu. Ty vedík jsme teďka vyběhli. Kde je? Takže do toho kopce. Jako z Bratrušova, jak jsme šli, jo? Jo. Ale prosím tě, pojď. Jdeme. Tak. Dneska jsem zapl tu autoboost. Hyper smooth. Tak uvidíme, jak to bude. Ale to já jsem měl větší hardcore trénink, ne? Tak posed. Hej, ten je novější, ten tady asi není na mapě.
Ty vole. Je to ona, ne? Tady. Jo, no. Tím synem by měl být nějaký šutrák. Ale ten je dál, tady v té trávě. Já myslím, že to je tady toto. Ne? Zdálenost se tak odpovídá, ne, od té cesty. Tak budeme říkat, že jsme tady správně, jo? No. Tak. Ale teď bych šel na tu cestu a na tu dvojku bych šel tady po té cestě až tady do té zatáčky a od ní bych to střihl po ten skalní srázek. Chceš pro? Ne. Tak pojď. A přidej, Jendo, přidej. Okay.
Tak, z východní strany pata. Pip. Eta. Jdem každý sám, nebo na tebe mám čekat? Dobře. Jo, to jsou tady tyhle skáky. Je směr. Takhle, přijel. Nahoru.
Přistej. Tak tohle je ten horní útesek, to měl bych toho spodního. Tak, zase z východní strany. Pip. Tak ty jo. No jen do, pěkně jsi to nachystal. Pěkně. Vyvede. Tady půjdem trochu doleva vrstevnicu. Přes to údolí. A pak se někde musíme najít. Tak. Tak nějak asi. Hop. Nějaká rozumná zvířecí stezka. Tak. Kam pak nás zavedou zvířat? Jo, tady to smrdí jak v kravině, tady musí být jelenu a všeho. Hop. Tak. Cesta vede z města. A to je točí tatok. Tak. Jeba. Au. Mě ty šňůrky. Na té větrovce to je na prd. Tak. Tak a teď jsme tady. Aha. Pravá, to jsme přímo tady. Takže přímo tam. Tak, kdyby někdo měl nějaká skala tam vpravo, nevím, nevidíme, nevadí, zkusíme jít na azimuth. Tak a co to hledáme? Skalní srázek, pata, u paty, tak. Téměř na vrcholu, lehce z levé strany. Jo, tady to je ten hřbet. Yeah.
Jo, tady to je. Tady to je. Hezky. Tak. Šiu. Tady jsou šutrák. Cesta. Tak. Takže. Spíš tady. Tak, píp. Dobrý. Šutráky, aj, aj. Tak. Se znám jen do té dálna chystal. Tak. No. Tady jsme. No, tak uvidíme. Nechcepe tím nepořádkem. Tak. Spěrn kousek. Tady po té cestě si dáme kousek hezčího lesa. Tady to vypadá slibně. Ukaž. Jenom kousek. Ale jo, to bude co téměř v ideálním azimutu. Měsíček svítí na cestu. Tak. O, ty vole, au. Tak, hezký les. Jakž takž. Posed, nevím. Jaká posedka. Vidíme. Už nemusí dál sedět. Tady, měl bych tam teoreticky dojít.
Je to tak. Tak tady bývá kontrola, třeba tady, píp, jo, šestka, posed u stromu, nebo co to je, tak jo, no, tak a to je na tím směrem, takže zkusíme. Ještě otázka. No. Ty vole. Jsi nebyla hodnější tady ta obíhačka, co? Tady je to skoro porovně. No. Jsi že jo. Do toho údolí úplně nechce. Chva, ty vole. Tak, teď jsme tady. Víš co, tak to tady jebneme tam dole, než už jsme tady. Měli jsme přes ten les. Tak, tady to vyšpáháme. Tak, tady ta levá obloučka. No, tady už bychom měli určitě jít nahoru. Ať to tady nemusíme zase zbytečně líst, že? Tak, jsme teďka, jo, jsme tady, takže tady odsaď přímá azimut nahoru. No, z nějak žluté křižovatky jít vrchem, ale to je pětky. Sice bychom něco tady vylezli nahoru, ale furt bychom šli pěkně po cestě. No. Na dálkou cestu. Yeah.
Jasně. Tak. Hej, někdo měl být tam popřed. Hej, vole. Sičko. Ha? Je otázka. Je výrazný strom je tady ten. Tuto je. Jinde tady píše, hele tady. Já akorát blbě vidím. Píp. Tak. Jení. Ty vole. Přímo. Přes sedílko. Tak půjdeme. Skalní strážek. Dobře. Cestička. Ano. To sedí. Pěkná spoušť tady. Opa. Tak. Tak, tady je ta cesta tady. A to je přímo tady pod tím vrcholem. Takže půjdu tady lehce dolů. Vidím cestu, tak se běhá chlapák. Tak. No. Tady bych měl jít. Potom. Hřbeti přímo dolů a měl bych na to narazit. Aha, počkej. Tady kousíček víc dole.
jsem tady, ne? Hop. Tak. Skalní útesek. Tak. Tady jeden. A depále. Ten druhý, ale... Co? Píp? Je to ona? A nebo to není ona? A nebo to jsou až tady ty dva. Tady ten ty vlety. To je až tady tento. Tak. Jo. Tohle je ono. Tak, tady je jeden. Tam je druhý. Takže jsou tady dobře. Tak. No, teď to nějak vezmu teda nahoru na tu cestu. Tak. Jsem měl jít tam dolů.
svíp. Tak. Píp. Cíl. Yeah.